much time. Shalosh. Arba. Chamesh. Shesh. Sheva. Shimone. Tesha. Esra. Surf. La. Sommes. Salut. Bay. Bay. Isso. Sad. Sadik. Who. Gay. Thank you.
Opět se rozhýbalo něco, čemu již nechci říkat, že je to dobré. Země se kolem své osy otáčí rychlostí 1600 km za hodinu. Kolem slunce 107 000 km za hodinu a mléčná dráha rotuje rychlostí 720 000 km za hodinu. Za jedinou hodinu. A já mám celý den v uších představu hlasu křižovaného Krista.
sa, ši, su. Thank you.
Dušička, já šel se projít a tady na, za zahradou něco se děje s vodou. V denním klidu se tváří jako by nic. Ale nějaký šum od zepny. Neklid vody. Neznámo známé, pocítěné, dopocítěné. Přijaté posléze za vlastní součást dění a dál očekávám, že se spustí déšť. A moment, také jsem měl otce, ten asi zemřel. Mám matku, ta žije a usmívá se na mě. Také jsem přibyl dítě. Chodil jsem do školy, byl jsem nemocný, mám bratra, více bratrů, přátelé, jo, známe, mohu se jich dotýkat, však nikdy nahý, ne, takhle nahý, vždycky jen rukou vstaženou od samoty k samotě. Co je tohle? No tak dobrá. Tak si mne prohlédněte, no tak si mne vezměte, jsem váš. Jsem asi váš. Ztracené já. Kde vzalo slova? Kde počalo mluvit? Mluvit? Očekávám déšť. Co je to? Vím to. Ano, já to vím. Vím o ztracení, tedy začínám žít. Tehdy začínám vysvětlovat, tehdy začínám zatemňovat. Vydal jsem křik. Křičím, křičím, hlas se rozléhá. A vrací se z lesa o tón hlubší. Vrací se o tisíc tónů dál. Stoupá zemí, až jeho země plná. Hle, můj hlas. Vezměte si jej, je váš. Nepatříš mně. Promluvil poprvé a nyní bude snít. Bylo tam městečko. Byli tam lidé,
a já jsem k ním přišel. Hleděl jsem na ně. Leč byl jsem nahý, příliš nahý pro lidi za jezerem. Obléci jsem se musil. Vážně na mne pohlédli a zavedli mne ke krejčímu. Krejčí mi vzal míru. Neměl jsem již míru. Nikdy jsem ji už neměl, ztratil jsem ji. Mluvil ke mně řečí. Já však dovedl pouze křičeti. Kolem dokola voda. Jsme nazí. Nejsme však slepí. Je něco jiného? Jaký je den? Jaká je noc? Ubíhají bez počtu. Jsou bílé a černé. Ano, ta černá to je tma, to bílé to je světlo. Nic víc. Jsme houf. Houf bez hlavy. Bez řeči. Nazí, němý v skleněné vnitřku. Kolem dokola voda, světlo, tma. Pítí. Pítí vody. Tak jde život, který je bez konce. Ani vítr, ani bezvětří, ani zima, ani teplo, ani žena, ani muž. Myslím takřka uklidněně na zašlé věci. Neexistují dva světy. Každá skutečnost sebou nese soubor možných nebo halucinatorních percepcí. Thank you.
c'est proprement cinématographique. Ça, c'est une idée cinématographique. Faire une disjonction du visuel et du sonore. Pourquoi ça ne peut pas se faire au théâtre? Pourquoi? Ça peut se faire. Ce sera de l'appli. Alors là, si ça se fait au théâtre, sauf exception, à moins que le théâtre trouve des moyens de le faire, on pourra dire que le théâtre l'a appliqué. Ce qui est pas mal, forcément. C'est une idée tellement cinématographique d'assurer la disjonction du voir et du sonore et du parler. Du visuel et du sonore. Ça, c'est, ça répondrait à l'idée qu'est-ce que, par exemple, avoir une idée cinématographique. Si vous préférez, on peut dire, alors en termes plus... La parole s'élève dans l'air. La parole s'élève dans l'air en même temps que la terre qu'on voit, elle, s'enfonce de plus en plus, ou plutôt en même temps que ce dont cette parole qui s'élève dans l'air nous parlait, cela dont elle nous parlait s'enfonce sous la terre.